Jsou to vyplácený, že je to na kartu nejdu. Tohle je... Podívejte se na to, to vypadá, to je absolutní luxus tohle sto. Zastravený chudák, a nemůže ten tady na něj rozpukaný zmrt. Tohle asi, když jsi to pak chtěl říct, tak jak to vyvnělo, tak je to fakt okot. To je úryvek z toho stří... Čau, pejsou bydujenci. Tak a dnešní video bude o tom, že tady náš Trixl bude komentovat youtubery. No, řekni, znáš nějaký youtubery? Jako, sleduješ je hodně? Pojďme to takhle, právě jsme se totiž bavili, jak nás to video napadlo. A jsme se tady bavili o všech nějakých lidech, youtuberech. Já vím, že existuje, ale jo. Vím, že se hodně z nich jako třeba i vedli různý reakce, debaty. Já nevím, o co dá, protože upřímně mě nezajímá content, který jako je o tom, že někdo je kokot nebo něco takového. Spíš jenom sleduju Indian Games na prvním místě, občas Svepiho, Radovaná, jak se to jako se, byly to cynická zprávy, myslím, že je to vtipný, je to dobrý. A asi pět youtuberů prostě takových, který jako sleduju. Od těch ostatních vím jenom pokovat, někdo z těch pěti o nich něco řekne. Jasně. Jak jako mě to nezajímá, ale homepage YouTube já neznám v podstatě, já si vyberu své odběratele, homepage ignoruju a sleduju tu levou stranu prostě jenom toho, těch odběrů. Víc, let's all, víc nevím. Máme dneska tři nebo čtyři youtubery. Dáme co nejlehčí na začátek, to, co není tak přehnaný, ale udělal něco, takový skandál a my jdeme na něj. Takže on si vezme teď sluchátka a jde udělat reakci. A hned potom bude k Taylor reagovat kolega. Dvě videa, které jsem mu připravil, nebo který jak jsem si vymyslel. Jedno bude takový zajímavý hudební styl, který se jmenuje metal, ale když to poslechneš, tak řekneš, že fakt to je metal. A pak jedno video, koncert, který málo kdo znám, takový zajímavý hudební vkus, jako rock, sice metal, ale neobyčejný. A v tom koncertu se stane něco, co vyrazí dech každému, kdo to neviděl. Opravdu jako vyrazí dech, že úplně to je reálný. Takže, co pustíš prvního mi? Je to tady, náš pouliční kluk. Tak já ještě bych mohl říct, co o Tarym vím, ne? Jo, řekni to, co si chceš. Já vím, že o Tarym se řešilo jedna věc. Že prej dělá nějak špatné věci a dělá prostě v mládeži blbý jako příklad. To jsem slyšel. Vím, že dělá parkour a jestli ještě něco, to nevím. Tak uvidíme, co mi připravíš teda. Moment. Možná bys mohl to video stupnit, tak můžu mluvit. Ale chtěl to můžu osrvekovat jediným způsobem. Asi to tak nevyznělo to tak, že by to myslel jako, že já jsem borec. Spíš to vyznělo, že to asi neuvědomil. Ale ten kluk teď si musí myslet, že je on zastravený chudák, ale může ten tady na něj rozpukaný zmrt. Tohle asi, když si to pak chtěl říct, tak jak to vyznělo. Tak je to fakt okot. To je úryvek z toho streamu, potom mu to po nějakém čase řekl. Je tam jak reagoval ten kluk na to ještě, nebo je tam takový dobrý výstřížek? Ne, všichni děti se potom dělali, o, jakože se mu smáli a on tím ten polem úplně, že pokává do. To je špatně, to je špatně. Jo. To je špatně a jako hodně špatně, protože je na rovinu. Hodně lidí zažilo, že něco se jako děti. Já měl tu výhodu, když mi někdo něco víc řek, tak jsem se většinou šel rvát. A málo kdy to dopadlo dobře. Takže u mě byla ta výhoda, jsem to tak nebral, ale vím, že jako se to může povedat. A to bylo asi hodně blbý. Aspoň teda zareagoval jako tady. Jo, potom mu to řekl, že... Ne, jako když děti jsem smál. Zastavili, vynadali něco. Zastavil to, ne. Kdyby řekl, ale hej, tak takhle nevím, kluci, takhle se to nedělá. Já to takhle nemyslel, to jsem tak špatně, omlouvám se, tak jsem to fakt nemyslel. On to chtěl říct, ale jako ve srandě. No, a to je ta chyba, no, že to pak ale neopravil, nebo že teda nezdá. No, youtuberu to udělal proti němu. Ale zase ti to jeho chyba. Je to jeho chyba, že to byl blbý, nebo měl jako to nastupující počkej, tak jsem to nechtěl říct, sorry. Jakože já jsem, až ty budeš vydělávat víc jako dospělej třeba, tak si budeš moct taky dovolit drahý oblečení, nebo ti připadat drahý. Kdyby to udělal, bylo to problém. To si, že to neudělal, ale to z něj dělá jako kota. Velký diz na Taryho. Ale fakt to bych nevyznělo, jak on to řekl, tak to nevyznělo. Z toho hlasu, z toho tónu mi nevyznělo, že tím myslel, seš chudý, já jsem bohatý, rozumíš? Tak fakt to asi nemělo v úmyslu, mi to přišlo. No. Já chtěl tu sou toho mluvení. Ty nemáš peníze, ale takhle to nevyznělo, prostě mi to nepřišlo. Nevím, no. Nebo už se můžeš
to děcko už nebude zajímat v televizi, vole, že se mu váš, protože ty děti se nebudou smát. No ty děti ve škole by určitě smály na 100%. Nebo prostě něco jsi mu provedl a že se umluvíš někde jinde, co jemu je to platný. No jasně. Takže jako, neříct, když jsem přátelé smát, že počkej, ty kucí, tak jsem to určitě nemyslel, ty nejsi chudý, já nejsem bohatý, ale když jsem ti jako říct, že budeš třeba makat na sebe, tak můžeš mít taky spoustu peněz. Vím, že v té show to v řekl, že to není jako jeho chyba, jen youtuberi ho poškodil. Je to tvoje chyba, jestli seš kokot, je to tvoje chyba, sorry. Ale jako už říct jednu věc, už jak mluvím, je ten člověk nepřesně sympatický. Zkouší svý nový auto, kolik jede. Počkej. Tohle je docela jako nebezpečný, to určitě neskoušejte doma. To snad není pravda, proč, co se děje zase na té dálnici? A už tam asi rozumím. Si hlídání v pruzích, protože to prostě... Dobrý, pauzně to. SBC. Chápu asi ozvodé, jezdí jak pase. Tak. Počkej, tři věci. Dobrá věc. A řekne zkouši se doma. Druhá věc, chceš děmi, jo. Ukrátě by děti. Je nezajímá, neskoušíte to doma. Ale jako aspoň to řekl, to asi nemusím to jako neříct. Nicméně, hele, když si někdo koupí nový nedopadný auto, kdo by mě to aspoň neskusil. Každý to zkusí, ale který debil se u toho bude natáčet. Ty vole, právě. Stačíš to jako pošlu ty vole na policajty, asi máš pokutu. Jel tam nějakých 200. No tak to máš prodičáku. To v to vařený kone. Teda myslím já okolo 200. Ty děláš důkaz o tom, jak porušuješ zákon, to jsi opravdu takový idiot. Jo, to je pravda. Kdyby se aspoň to takhle to natáčel. Je vidět, že jdeš rychle, ale nikdo ti už nedokáže, že jdeš rychle. Ty jsi takový kokot. Hele, nepůjdem vykrát sámašku, natočíme se u toho, aby to nemělo policajti lehčí. No právě. Kdyby to samý, ty vole. Hele, to je... Já bych tady ho skončil. Já jsem se o něm obrázek udělal a řeknu to můj závěr. Jo. Je to celkem, dá se říct, relativně normální člověk, který se nechce chovat jako kokotele chopa. On to podle mě se neuvědomuje. On jako ne, že asi jedna věc je dobrý, že asi nedělá vyslovně úmyslně to, že by někoho chtěl urážet, nebo chtěl někoho šarajlovat. Podle mě se toho prostě neuvědomuje a nemyslíš moc daleko dopředu, ale protože vlastně máme společnou, protože tím říct. Tak já taky myslím na tři čtvrtiny dopředu, pak jim bude vyvědět. Ale mám nějakou už jako stanovenou hranici, kde prostě vím, že tohle ne. Takhle no, tohle je právě. Ty si, tak kámo toho jsem udělal jedno video, kdysi dávno. Jo. Ale jsme v pohodě. Všechno jmenovalo, svou, no možná, počkej. 10 nebo kolik mě nevím, ale skrytý funkcí na Android, je to už hodně starý, ale to se mi líbilo. To mě, že máš třeba telefon, tak nějaká byly třeba Android 6, 7, že jo, 8, já nevím. A tak jako takový věci, které se doma nedostaneš. Ne, kdo to spustil. Duch. Až takový ty věci, které se na Android nedostaneš, to jich nevíš. Hmm. A jsou mi třeba jako zkrátky. I na Windows myslím, že měl podobný video tenkrát. Myslím, že něco dělal. No, a to bylo za pohodě. A to jsou starý videa právě, hodně starý. No jako už je to pár let, no. No tak tohle se si tě možná před daj jinou. A tohle je video, kde ukazuje, že z jeden den bude žít jako boha. Podle tohle. Když na to má? No právě, že to video není jako až. No prostě dělá tam, i on mluví. Změnili, možná poznáš, jak mluví jinak se těch pár let. No teda už tenkrát mluvil jako rychle. No, tady to je něco jiného než rychle. Ale jako srozumím to. To si děláš srandu. Lidi, v životě jsem nebyl v lepším hotelu. Tenhle ten hotel má 5 hvězdiček. Cože? Okamžitě to tam brá. Já můžu to sestřih, jako za ten začátek sestřih, co bude ve videu. Ty reakce jsou tak strašně fejkový. Ale počkej, ale... Jako počkej, pokud to myslí jako joke, tak je to dobrý. Jako už to, ve chvíli, že si uvědomuješ, že je to blbý, jako v našich videích, no. Taky někdy děláme pít, tak mu píče hodně, až je to blbý. Ale jako jsou lidi, kteří se tomu zasměl, ale proč na jednu stranu ne, ale to bylo samozřejmě zabilo. Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsme... Kolik mi perníků? Vím asi 300, já už tiše. To je 6 gramů, kámo, kdy mám. Bylo vás připravili dost speciální nápad, ve kterém bychom se chtěli 24 hodin chovat jako úplný milionáři. Máme tady kreditní kartu, která má neomezený rozpočet, takže dneska uvidíte, jak si milionáři žijí, to je neomezený. Jak jistí procesních autem a jak třeba vidí... Já to musím zkusit, počkej. Čau, jsem Trixla, budete dneska, máme takový telefon, budeme úplně recenzovat, rozumíte, jak ne? Já si myslím, já jsem si s kým myslel vstupit, že mluvím rychle, ale tohle je to extra. Ty vole, pak pěsatý v očích, ten musí být najetej. To je jak nějaký kraj, když si... Kamu, ještě říkám, že musí být najetej, ty pěsatý v očích. Musí být, no jo, se rozsvíš u bizorničky. A to vypadalo, ale reálně vypadá, já jsem petoval, kamu, asi když si asi o svých kráčkách. Já jsem bral, já jsem kdysi bral, první.
pak jsem s tím přestal, pak jsem měl 40 kg na svou výšku, to bylo strašný, ale už jako asi třeba mítě, těch 10-15 let jsem čistý. A vím, jak to vypadá, když někdo je najetej, ale tohle to tkámo, to je tak 6 gramů do buchny. Tohle je hrozný najetej týpek. Bydlí v drahých hotelích, všechno uvidíte, takže rozhodně čekejte. Dnešní video bude hodně velký, každopádně pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte dolů a klikněte, můžete i bez tlačítko, ať se vidíme tvá hned zítra. Tak jo, já už to nebudu okecávat a pojďme si představit kamarády, který se dneska se mnou... Ty krásu, tak tadyhle se hezky vysl... Tohle je průměrný hotel, kde jdeš za noc, já nevím, bylky. Jako, je tam Google. A dej nejluxusnější apartmá v Praze. Když teda chtějí už jako hrát si na milion, nebo luxusní apartmá stačí v Praze. Praha, co máš? Tady obrázky. Tady obrázky dej. Co děláš? Tady budu obrázky, dobře, že pičo. Tohle už vypadá jako líp, ne? To je ono. Nebo tadyhle to. Nebo tady to. Tady to je boží byny. Jako tohle je apartma, ano, kde budou žít multi, no, bydlet multimiliardáři, milionáři a tak podobně. Teď se vrát, to je malá cimra, která má dobrý vybavení, to je hotel za... Do dvojky, no, jsem spal takovou. Lidi, to si děláte srandu, takový milion, samozřejmě, kde to je. Úplně všechno, co existuje. Lidi, v životě kamo, jsem nebyl v lepším hotelu. Tenhle je tam třeba hala toho hotelu? Ne, to je škoda, já mám pocit, že to je na dej si na to, jak se jmenuje. Opravdu vypadá to tady nejvíc hezky. Každopádně, tam dělá, aby jsme prohlídali všechny další věci, které tady máme. Ať se taky podíváte, co tady je úplně totálně. Myslím, že je to on, že takovou nech. Hotelí, které už tam lidi spali, jsou příliš daleka. To je celý Čech, jeliš to. Lidi, tady je normálně safe, když se podíváte. O to vole, to je stejka kráva. Župany, hochu, pojď to vyzkoušet. Župany? Jako říkám, buď si to opravdu důstavní idioti, ale to fakt myslím jako zprdele, že to tak má vypadat. Nevím, jako, nedokážu odhadnout opravdu, jestli to je tak úmyslné na to video, jako aby to bylo pitomý. A nebo jestli lidi, víš, jako... Lidi, jak se můžete podívat, to je další verze. Za mnou už nachází LEGO vězení, který dneska Humin navštíví. Já si myslím, že to v pohodě, takže teďko, kdo budeš, já zapuň PZ. Doufám, že to tady testuje. Jako asi, jako jo, no. Když to já můžu být tak blbě, já to myslím, že to bylo. Čau, já jsem Nupiz a vítám vás, uspěl další video. Lidi, v dnešním videu bych chtěl vyfřešit... A jak to jo? Lidi, má to asi pár těch, tak Humi, už tady usnul, což je super, takže prostě pro mě teďkon začíná pauza. Nemusím ho tady hlídat, ale doufám, že skutečně spí, aby nám... Jak se z člověka, který dělal v začátku fakt dobrý videa, jako dobrý, stane tohle. Peníze. To peníze. Strašný peníze z toho má. A co jako? To dělají všechno, jde to peníze. No to se ho první video spáne, tak napište tam. Fizi, napiš tam třeba, jak to bylo, ty vole. Top skryté funkce, jsem ten způsob. Nejstarší videa. Já jsem to byl jiný kanál. Vidíš, nejstarší. Já jsem to byl jiný kanál, to bylo se jmenovalo jiný. No nevím. Tohle jsem viděl. A to bylo v pohodě video. Já jsem Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. V dnešním videu se vám ukázat 10 konkrétních... On to všechno změnil, protože... Jako mluví je rychle, jako to ne, ale to mluví, to už říká informace a chce něco předat. Podle mě Messenger je jedna z nejlepších aplikací pro komunikování s lidmi zadarmo. Na tohle se pojďte vidět, to je fakt dobrý video. Určitě stáhněte a jinak... Nějaký normální video. Tady jak říkáš, jdeš s klukem a dělají, že jsou spolu. To jsem o tom slyšel, no. Jako, ale to dopočí, v tom něco si víc. No. Když někdo fakeuje, že je gay, má to jednu dobrou a jednu špatnou stránku. Za prvý, ukazuje tím na Facebooku, že je to normální, jako že gay může být člověk, že je to jako protirasistický, což se mě líbí. To se mě ale nelíbí, fakeovat gay je trošku, mě jako gay, třeba kdyby byl gay, by mi to urazilo. Vadilo by mi to. Jako rozumíš, že to je takový, nevím, no, úplně jako, asi kdyby se choval normálně, proč ne, jestli chovám jak blbě, tak dělám blbou, by mělo právě pak gay. A já znám hodně lidí, třeba právě tam jakoby kolegu, vím, že je gay a bavím se s ním strašně, protože je normální člověk. Je pohodové, dá s ním pokecat a tím dokončí. Jo, nezajímá mě, co dělá. Ale jestli se nějak tak může takovým lidem právě pak ukazovat, jako když takže budu zrát na gay a uděláme sebe nějakého idiota a všichni, buzranty a lidé, my budu žít tím buzrant. A to je pár špatně. Když se chová normálně, je to i tak blbý, ale prostě neměl by si přepařovat na něco, co nechceš. To je jako aspoň teda můj návod. Pokud tím neděláš hostudu, už děláš hostudu jenom sobě. Pokud děláš hostudu i ostatním lidem právě v té komunitě, tak seš čurát. Tak tady máme toho Vlčka a tady je video, kde dává nějaký důvod, proč svoji přítelkyni není. Já se jmenuji Ondra Vlček. Slyším, a vítám tě u svého dalšího videa.
posledního, teda aspoň já doufám, že posledního videa k této celé kauze mě a mojí přítelkyně, mojí holky. Toto video bude celkem krátké, nebude tady opět moc střihů a chci vám tady říct jednu zásadní věc. Kvůli tlaku, vlastně takovému celkem dost, ale opravdu dost velkému tlaku, jak rodičů, tak kamarádů, přátel, známých, fanoušků, reakčních kanálů, bulváru, televize a vlastně úplně všeho. I televize. Se s Verčou rozhodli, že se, nechci říkat rozejdeme, ale že si dáme takovou trošku pauzu do doby, než se tohle všechno uklidní. A co bychom chtěli pokračovat? To zní, jak si by, já nevím, kdyby prodával na internetu. No, že to... Hlavně, než bude moct dělat všechno, co dělat může, což značí 15 let. Ježiš, počkám, kolik je mu? Je podobně starý jak ty. Jako přes 30? Ne, to mu není nějaký 28, přibližně, nevím jeho přesný věk, ale je mu přes 20. Je starší než já, daleko. 15 a potom se domluvíme, jak to bude všechno dál. Ale prozatím si dáváme takovou pauzu, takže vás všechny chci uklidnit, že už nemusíte nic řešit. Ano, teď si řeknete, ale Ondro, vy už jste předtím spolu chodili, všechno se dá dohledat, fotky, videa a tak dál na internetu pořád jsou. Ano, to sice ano, ale jak já, tak i Verča jsme si z Instagramu smazali veškeré fotky, smazali jsme si veškeré věci spojené s tím druhým, aby už si nás lidi svým způsobem momentálně kvůli této kauzi s náma nespojovali, jako nás dva spolu. Samozřejmě tomu můžete věřit, nemusíte, je to asi tak nějak na vás. Já k tomu potřebuji tebe vědět jednu věc. V té kauze šlo o to, že jí zneužíval? Ne, že chodí s 13 letou holkou. S 13 dokonce? On se s ní začal, když jí bylo 13, teďka v dnešní době je 15. Počkej, a jemu bylo v té době kolik? Tak přes 20. 24, 25. Bych řekl, já vám tady jenom říkám, jak to prakticky celé momentálně bude a abyste se už nebáli, že se něco může stát, protože se nic stát nemůže. Vím, že tady opět bude spoustu komentářů, ať už od lidí, co nám to přejou, tak od lidí, co nám to nepřejou. Nemusíte se bát ani jedna skupina. Ti, co nám to přejete a řeknete, že toto je blbost, možná máte pravdu, ale bylo to naše rozhodnutí a tak jsme se rozhodli, jak už říkám, hlavně kvůli nátlaku, ale opravdu obrovskému nátlaku lidí. Málo kdo z vás si dokáže nějakým způsobem představit, jak je to těžké. Já vím, spousta z vás mi psala, že máte podobné kamarády nebo známé, kteří mají velký vztahový nebo velký věkový rozdíl v tom vztahu, ale bohužel tady je problém v tom, že my jsme to dali na internet, uvědomujeme si svoji chybu, že jsme tam ty fotky dali. To je to takový, že mu jako trošku pomůžu. Když není to, neber to tak, že bych s tím souhlasil. Ale jednu věc, kterou dlouhodobě nesnáším nejen na internetu, ale u všech lidí na světě, nikdo si nehledí svýho a staré se o ostatní. Proč? Máte málo těch problémů, kurva. To, že mají, je blbý, že chodí takhle malou holkou. A opět to nemá, mají řešit jeho rodiče, její rodiče a případně policie, jestli nebylo. Proč to řeší tam? Tady jde o to, že on to zveřejnil sám. Ale jasně, ale tak jako furt. On je slaný youtuber, který ví, že něco nedělá dobře. Tak to nemyslím, poslouchej. Je to nejslavnější youtuber na světě, což jako třeba nejsem, ale už někdo na nás třeba kouká. Teď řeknu, teď jsem třeba veřejně přiznal, že jsem petoval. Nelíbí se ti to? V pořádku, tak jdi do píči. Mě to nezajímá, jestli to nelíbí. To sami by mohl jako říct vám. A chyba je, že se někomu omlouvá, protože maximálně by se měl omluvit jeho mám, její mámě, nebo tato jejím rodičům prostě, říct, hele, já si ve všech účastnosti se spolu jako chodím, máme se rádi, ale třeba nic takového nedělá. Ale proč to kurva musí řešit celý internet? To je jak blesk. Já třeba tyhle novinu úplně nenávidím bulvády. To je fakt bulvár, kurva. Viděli jsme, jak tamhle herečka šla tamhle do obchodu a pak šla tamhle do bráku, kde nebyli důvčka a pracela. Co je tobě kurva toho? Proč všichni se třesou na to, až to přečtu v tom blesku nebo podívají si na nějakou takovou reakci? Tohle to prostě nesnáším. Takže druhá věc. Jak jsi tam říkal v tom videu, že máš kamarády, nebo někdo má, jako, co těch lidí sledují kamarády, že mají ve sebou velký, velký věkový rozdíl. I já jsem 8 let mladší než moje žena. Ale všichni jsme dospělí. Je pravda, že asi se nemůžu představit, že bych pracoval 13. Nebo by to minimálně mělo zůstat u těch přestav. Ale takhle, kdyby bylo aspoň 15.
je to furt věkový rozdíl jako kráva, ale aspoň je to, když ono ve finále, jak je v tom, ale ono ve finále, jak je v tom rozdíl. Česká vidím pětská v parku, který mi 12 a tomu tam fetilo a caj. Já si myslím, že to je úplně jedno. Ale měla tom zůstat mezi ním a jí. A ne to na internet, nevím, co o to napadlo. Ale co oni tam na internet, jakože spolu chodí, vysloveně psali, že psal tam vysloveně jako lidi 13 chodím s ní, nebo jenom fotku třeba. Že chodí spolu, ale nedělají to spolu, je to. Jo, a v tom případě bych řekl, že opět je chyba, protože jako asi jo, měl větší si pozor, a zase to je blbý, to je zase jenom ale v reakci lidí, protože to je to samé, jako kdybych já udělal, já nevím, já si přímo říct, jakože je v pořádku, že spolu chodili, to ne. Jo, je tam ta hranice, která bych neměl překonat. Ale když to teda nebudu tak říct zákon je věk a tak podobně, když spolu nespali, vlastně spolu pojít může rozdát. Já teda nevěřím tomu, že by spolu nespali, tak většinou. Ale jako to už je věc. Ale zase je tady jen ta, ten faktor toho, že to zajímá lidi, kterým do toho nic není. No on měl kanál pro děti, víš co? Aha. On dělá píčovně jako fyzi, on třeba hledá Alzáka, víš to z ty reklamy, no, má panáčka, že ho našel v lese. Tak to je velká hovadina, protože v tu chvíli ty tam říkáš, že mají chodit pracovat s plnýma lidma. No dá se to tak rád. A to je blbý, kámo, ne, jako, to asi je blbý, jo. Z 90% na ně koukají, 15-letý děti, možná i mý. To je ten problém, taky. To je blbý, no, jako bylo na Facebooku video, kde ho zmátil ty holky jejich brácha, potom se teďka s nich kamarádí, jako stejně jejich brácha, a je rodina, zdá se, že jsou v pořádku mezi sebou. Už se to nějak vyřešilo po taky době. A teďka jde o to, že teďka zase udělal video. Ale jsem teda se i na pozor. Zase mnoho říct, že je strašně jednoduchý říct, on jako youtuber ovlivňuje děti. Jo. Na jednu stranu to tak je. Na druhou stranu, já vím, na koho můj kluk do píči kouká. Tak a co mu dovolu. To je lenost těch rodičů. Můj kluk kouká na Handyse. Vím, neznám ho, ale vím to. A koukal jsem s ním na akci videa, co dělá. Takže vím zhruba ten content, co tak dělá. Dělá herní videa. Dělá Minecraft, dělá... Já tyže neznám jenom typický mosek. Ale vím, že dělá převážně herní videa. Jak se má ten horor Baldy, Daisy, Mavko... Jak se to jmenuje? Vy budete vidět. Takový takže ještě jak slyší youtubery, kouká a vím, že jakože dělají tohle, to potřeba těch zajímat. No jasně. Na Facebooku třeba jako se chodili takový šokolací reklamy. Ten pohled je na zaplacení. Co to je? Zatipnul, kam třeba přijde, co se stalo. Že jsem posílal nějaký zprostě a říkám, podátku, to nebo ty videa neklikám, to nejsem přeci blbej. Ale jde o to těm jednou kůlo vysvětlit. Hlídat. Co a jak dělá. Hele, můj kluk nemá na svém notebooku, na jeho notebooku, on má svůj notebook, co mu koupil. Nemá tam dětský účet, protože vím, že ho vidím, že se prostě kontroluje na čas a vím, že jsem mu vysvětlil, co má dělat, co nesmí, a s ním se nesmí moc bavit. Baví se tam s tetou na Facebooku, baví se tam přihlášeným, když mu prosáte, kdo od nás z Brněnců, se mnou jsem třeba v práci a s mámou vyše práce. That's all. Když někdo se přijal do přátel, přijde za mnou, jestli to je někdo z rodiny. Proč ty rodiče nedělají to sami? V tom případě, v tuhle chvíli bych tak, jo, i tam ten jeho ksicht. Pauznutej. Už teď bych mu zakázal nekoukat. Takhle jak vypadá ten kokot. Konec. V životě se na něčem podíváš. Podobo. Jsme na vrati, že? No, takže kupujte naše pitička. Jo, ti reklamy. Dělá reklama. Hej, mi zaplat, tak těm reklamu. Takže. To mi přijde jako takový dost metal bez smyslu. A jdeme to. Ale jako ten koncert byl hodně jako debatovaný. To je ještě ono. Je to pivo? Ne. Tomu nevěřím. To on včetku kdyby nechcel. Co to? Ne, tomu nevěřím. Ale pojď. Jero, ale pojď, víš co. To je krutáž.
Já si všimneš, že to je chuť. Viděl jsem reakce, kdy lidi mají z toho zvracili, ale to je už každý musí být jasný, že to není, že to je umělý. Ale v určitých záběrech je že má knoze připomněnou hadici. Ale o to nejde, jo, jako to šok, chceš ho přišlo kontrolit a všichni prostě pojímat někoho. Oni jsou hodně kontroverzní, hodně vidích. Na to šili, jako pozor, oni mají normálně mají jako, jak jsem říká, videoklip a ten mají porno. Jako, kvalitní český, i k tomu se hodí, ale jak je to mají porno? Já nevím co, jakou můžu, něco, ale je to prostě hustý. Víš to, Rysi? Jo, vidím. Vypadá to, jak já malou píp hranice, opravdu. Jo. Je tím, tak bych mě otočil na kurinu, nevím pivo. Takový nečekaný. Je to nečekaný, já to nečekaný. A je to prdel. Jo. Já ti ukážu něco, pozor. Tohle je metal. Ne. Tohle je jako metal, určitě ne. Je jo. Takže tohle je operní zpěvačka. Ten chlap, jo. Jo. Když to točíme bez něj, kdo to Tak třeba musíš dobře jít vlast. Jo? Máš něco nebo ne? Já nemám připravený nic. A přemýšlím, byste mi něco hodil, ale už mě taky nic nenapadá. Nebo napadá, to tam nemůžu pustit. Jasně, no tak. Dobrý, tak se asi uvidíme v dalšího videa. Zupátka. Pa, jdeme se taky na mrtvou 13 udělat video, jak žít jako chudák týden. Prostě to, že nemusím dělat video, to stačí. Já to nemusím si připravovat, co máme. Takže čus. Čau. Takhle.